Tak schválně, budeme si teďka povídat o nějakých těch malinkých krásných úspěších a co to znamená, co to neznamená, co se děje, co se neděje. A to, co bych mohl říct, to, co si myslím, že jako není úplně špatný, protože teďka mi tohle to někdo poslal, reportáže z Ukrajina, z Ukrajiny, Reporting from Ukraine, je teda ukrajinský kanál, pokud se domnívám správně, který docela jako řeší ty konkrétní nějaký pohyby na frontě a říká přesně, co, co konkrétně se někde děje a dle všeho, což jsem absolutně nevěděl, tak existuje česká verze a tahle ta česká verze je oficiální, jako je to oficiální překlad, takže to znamená, že uh, předpokládám, že ty prachy jdou skutečně tomu původnímu autorovi, který má super těžký prachy, předpokládám z toho, že ty jeho analýzy jsou docela, docela populární, takže, takže tady, když tak říkám, existuje tohleto v češtině normálně, já se, já se na to koukám v angličtině, předpokládám, že mnoho z vás taky, ale kdyby něco, tak uh, tady, se, tady se dozvíte nějaké, nějaké ty pěkné detaily. Uh, já budu moc nějakým způsobem sumarizovat, co se teda teďka dělo, uh, protože jsme se dostali k některým těm úspěchům. Máme tady na Live UA map, si můžeme kouknout, že prostě došlo ke zvednutí zvednutí vlaječky, došlo prostě, uh, máme, tady, máme tady v blaječku blahodatné. Uh, co to teda znamená? Co to znamená? Pro nás hlavně to znamená, že když skutečně dojde k nějakému tomu obsazení, když skutečně dojde k nějakému tomu pohybu na frontě, který je pozitivní pro Ukrajinu, tak zjevně o tom budeme informovaný. Jo, protože tady do téhletý chvíle jsme si mysleli třeba, nebo myslím si, že hodně lidí si myslelo, nebudu říkat, že já jsem si to myslel, hodně lidí si to myslelo, ale rozhodně ne já, že když... Že prostě ten postup na té frontě momentálně nemůže být úplně moc jasný, a nevíme, co se přesně konkrétně děje, v, jaký, v jakém momentě. Ovšem, zdá se, že to je sice pravda, že nevíme přesně, co se děje, ale pokud dojde k nějakému zásadnímu postupu na té frontě, pokud dojde k nějakému zásadnímu obsazení, pokud dojde k nějakému zásadnímu získání pozic, můžeme očekávat, že za nějaký čas otázka je, že i tam to může být třeba jako po dní teprve nebo po dvou dnech, tak dostaneme tu zprávu. A tady skutečně teda došlo k obsazení a možná si říkáte, a sakra, obsazení jedný, jedný vesničky, to není žádný totální nářez. A to, co je tady pro nás důležité, je, že tady o tohleto se bojovalo nějakou dobu, bojovalo se o to nějakou dobu, takže... takže my jsme vlastně už na začátku týdne jsme o tomhle, o tomhle mluvili, že došlo k nějakému obsazení tady těchto vesnic, potom byly teda zatlačeny nějak zpátky, pak zase tam došlo nějakému tomu, nějakým způsobem se tam tahali, ale teďka podle toho, jak jsme byli informovaní, když se tady koukneme, tak se zdá, že ukrajinské síly jako bezpečně drží tady tuhle část a zároveň, zároveň by měly být někde v tomhle v tomhletom prostoru a v tomhletom prostoru. A pokud, pokud si správně pamatuju, tak ten, tak ten, vektor byl zhruba tady, nebo jako ten, ten, ta nová fronta, ta nová fronta byla vytvořena někde tady a bojovalo se i někde tady v, tomto v místě. Až ve skutečnosti Ukrajinci momentálně, ty ukrajinské síly, se, se nezdá, že by se snažili tlačit právě tady to přes z tohleto údolí, ale naopak tlačí v podstatě na tyhle ty vyvýšené místa, získat tyhle ty vyvýšené místa a následně z těchto těch vyvýšených míst jsou schopní tlačit následně v podstatě dolů do toho údolí, takže ani nemusí nezbytně, uh, nezbytně prostě bojovat o každou tu vesnici, protože když budete mít když budete mít uh, jednu, jednu, část ukrajinských jako ozbrojených sil tady na této straně a druhou část tady na této straně, tak už to berete tak, že možná budou střílet na vás z obou těch stran a bylo by teda v tom případě lepší, když zdrhnete v podstatě. Takže ta jejich taktika je, nebudeme bojovat, nebudeme bojovat raději tady do tohoto údolí, tak aby na nás zatím stříleli ruský ozbrojený síly, místo toho spíš zabereme tyhle ty pozice a následně teda tím umožníme nepřátelům, aby se stáhli dál to, co je důležité, je, že uh, podle toho, jak to bylo teda aspoň prezentovaný, tak by měly být potenciálně někde tady. Že by mohly být někde potenciálně tady, což by bylo zhruba 12 km. A 12 km je důležitých ne kvůli tomu, že by 12 km bylo nějaký magický číslo, jenom jde o to, že většinou, tak jak jsou stavěny ty linie, tak je ta první linie, tam nějaký to minový pole, pak, pak je další, ta druhá obraná linie je zhruba dalších 5 kilometrů daleko, další obraná linie je potenciálně dalších prostě dalších 5 km daleko. Takže to je v podstatě první, druhá, třetí linie, jsou zhruba těch 5 km od sebe. Takže za předpokladu, za předpokladu že by, že, by, došlo k tomu, že jsou skutečně takhle daleko těch, těch 12 km, tak to minimálně znamená, že by se dokázali dostat třeba k té třetí linii, nebo potenciálně, že by mohli se dostat skrz tu třetí linii. Aby bylo jasný, ty obrany se nedělají nezbytně jenom po těch třech liniích, jak víme, tak v tomhle prostoru ty obrany jsou docela, docela navrstvený v různých místech. Jo? Takže tady máte tři linie prostě obrany, tady máte tři linie obrany, tady máte tři linie obrany, tady jsou tři linie obrany. Jo? Takže, takže to je o to, že tady to nemusí v žádném případě znamenat, že prostě najednou tady to prolomili a teďka je to tady volný a budou si tady běhat a dělat si, co chtějí. Ne, to jenom znamená, že se mohli, že potenciálně to může ukazovat, že se dokázali dostat minimálně přes ty, přes ty minové pole a dokázali najít ten správný způsob, jak tyhle ty věci tlačit, že už to není, že to není takový průserek, jak jsme viděli právě, o čem jsme si říkali především včera. A to, co je taky důležitý, je, že nějaký ten pohyb jsme zaznamenali, zaznamenali tuším i tady v této oblasti, a velice mírný pohyb, ale a otázka tady skutečně je, jako kde, zase, když se tlačí na několika těch místech, tak tohle to nezbytně nemusí znamenat, že to je, ten, to je ten skutečný vektor toho útoku. To tlačení na tom místě, to, že je teď nějakým způsobem tady dochází k nějakým úspěchům, to neznamená, že tady se to nezastaví za chvilku. Ta, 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 ta taktika, ta strategie celková. Ta, ta, ta operace může být vyloženě udělaná tak, že v podstatě tady máte úspěchy, dokážete se někam protlačit a následně, následně se teda posily přesunou do tohoto prostoru. Vy se tady jenom zakopete, držíte ty pozice a pošlete to někde jinde, potlačíte to někde jinde. Abyste, abyste, zase potenciálně odlákali, nebo odlákali, abyste před, dostali, dostali ty nepřátelské zase, zase posily v podstatě takhle. A můžete to do nějaký míry, bych skoro řekl, jako pídělkovat, jako, že prostě vždycky to přeskočí trochu dál, trochu dál, když odlákáte ty síly z bodu A do bodu B. Což můžou dělat takhle asi na, na třech různých místech se řešilo, že vlastně tuším, že ty, ty postupy jsou tady, pak jsou ty postupy Tady nějakým způsobem, tady, jo, tady, je, tady by to mělo být někde, a pak je ten postup ještě dělat, zkouší dělat tady. Takže máme minimálně ty tři, tři různé místa, kde, kde se uh, trochu divočejc nebo divočej snaží, snaží útočit a právě donutit, donutit ty posily, které tady slouží jako v podstatě mobilní forma obrany, k tomu, aby, aby, se potenciálně vyčerpali nebo věnovali pozornost někde jinde, než vy skutečně hodláte udělat ten váš hlavní super útok. Takže samozřejmě tohle to může znamenat, že by se dokázali třeba nějakým způsobem prorovat a mohli by pokračovat dál, anebo by mohl být zastavený těma posilama a pak můžeme očekávat, že někde jinde by mohlo dojít k tomu prorvání a pokračování dál tak či tak, Tohle bude prostě proces, tohle bude proces, bude to nějakou dobu pravděpodobně trvat, než prostě, než prostě dojde k nějakému ideálně tomu prolomení, což není samozřejmě úplně jasný, zdali k tomu prolomení dojde, a, nebo jakým způsobem se vyčerpají, vyčerpají ty síly. A což je taky důležitý prostě brát, že, že z obou stran je tohleto vyčerpávající a co tím chci říct je, že prostě obrana, ta obrana, Jakákoliv obrana musí neustále zásobovat a samozřejmě útok musí zásobovat a je to do nějaké míry v podstatě uh, samozřejmě souboj logistiky. Jo, protože pokud, pokud obraným pozicím dojdou zásoby dřív, tak budou muset zdrhnout z těch obraných pozic, pokud útočícím pozicím dojdou ty zásoby dřív, tak budou muset zdrhnout z toho útoku. Jo, takže pokud, pokud dokážou to dobře zásobovat, tak to může znamenat to, že prostě to růpne ne na základě toho, že by dokázali zničit takové množství nepřátelského opevnění ale čistě na tom, že najednou už není čím střílet, takže raději se budou muset stáhnout, což je v podstatě taky zabrání, každý zabrání je zabrání. A to, co je ještě pro nás důležitý, já jsem chtěl doplnit tady věci k tomu, k, k tomu, co je, co je ta situace s tím, že jsem měl pocit, že někteří lidé mě trochu, trošičku nepochopili, tak když byl, dojde k tomu vyčerpání té přehrady, když jako tý, tý nádrže, tak samozřejmě stále je nutné přeskočit, teda jako překročit nějakým způsobem tu řeku, i když to tady už bude vyschlý. Jo? Takže i když to tady za měsíc nějakým způsobem vyschne, jo? tady už to nebude tak strašné, nebo za dva měsíce to vyschne, tak stále je tady řeka, kterou budu muset překročit. Jo? Trik spočívá v tom, že tady je několik dalších přehrad a nádrží, a to, znamená, to znamená, že je potenciálně možný zastavit ten tok a do té míry, nebo zastavit, zpomalit ten tok do té míry, že jste v podstatě schopný dosáhnout snížení hladiny té řeky v takovémhle krásném létě a to znamená udělat překročení té řeky mnohem snažší. Ovšem, i když tady nejsou nějaký super dobře připravený obraný pozice, tak stejně je to, najednou je to vzniklá otevřená plocha, přes kterou by se musel někdo dostat. Jo, takže stále, ačkoliv je to Dobrý z toho hlediska, že tady není teda, tady nejsou připravený žádný bunkry, tady nejsou super nějaký pořádný zákopy a tak dále, tak stejně se najednou musíte dostat přes otevřený prostranství, protože tam nejsou žádný stromy že jo, a další věci, protože to byla nádrž. Takže není to samozřejmě tak jednoduchý. Ovšem, to, co je právě na tomhle ta sviňárna, ta, ta, největší sviňárna je v tom, že prostě najednou nevíte. Jo, není to, není, to, o tom, že můžete ignorovat tady tuhle tu částí nádrže a říct si, hele, odsad nikdy Ukrajinci nevyběhnou, no musíte se tomu věnovat víc. Takže v tuhle chvíli si myslím, jako, že v tuhle chvíli ten dopad není v podstatě žádný na tu frontu. Ve chvíli, kdy se začne vysychat, ve chvíli, kdy Ukrajinci tady můžou něco udělat na tom toku, tak to může být začít problém ne kvůli tomu, že Ukrajinci něco skutečně udělají, ale kvůli tomu, že Ukrajinci něco můžou udělat. Jo, což je zase, což se počítá do toho všeho, že jo? kolikrát to prostě není o tom, co se skutečně stane, ale co se může stát, co tahá, co vás ovlivňuje a co mění, mění tu realitu na tom bojišti. Jo, takže v prosinci, až to zamrzne, no tak jako v prosinci mohlo to zamrznout krásně i na to, aby, na to, aby to mohli překročit takhle a nestalo se to, že jo? takže to si myslím, že to, že to je tolik relevantní tady v tomhle, ale a tak, či tak, a tak či tak, je, to, je to něco, na co budou myslet, muset myslet. A my můžeme jenom doufat, že ten útok bude natolik úspěšný, že ten útok bude natolik úspěšný, že tohle ani nebude potřeba. Jo, což by byla taková ta absolutní, ten absolutní ideál, kdyby mohlo dojít prostě už tady k tomu obsazení předtím, ještě než vyschnou tyhle ty věci. Což je takový ten ideál, což je takový to krásný, co bychom si všichni přáli, ale šance, že se to skutečně stane, No, těžko říct. To jako, to jako nemůžeme vědět, můžeme pouze doufat. Takže tak.